Takže já vás všichni zdravím, ahoj, jmenuji se Hanka Uherová, je mi 19 let a pocházím z Kroměříže. Do soutěže Miss Kroměříž jsem se přihlásila úplně náhodně, řekla jsem si, že to prostě zkusím a hlavně je to pro dobrou věc celá ta soutěž, která vlastně podporuje dětský domov. Jinak něco málo o mě. Studuji školu v Brně, obor zubní technik, který mě hodně baví. Mezi mé oblíbené aktivity patří jízda na koni, věnují se modelingu a fotomodelingu. Soutěž má podtitul Krása, která pomáhá. Co si pod tím představím? Krása je pro mě přirozenost, je to člověk, který se cítí psychicky i fyzicky dobře. Každý svým způsobem je krásný, hlavně když z něj vyzařuje spokojenost a radost ze života.